Tam ale a nebo já zkusím ten karavan pod tou budovou, jo? Ano, když zmáčkneš třeba Ačko, jako počkej, ty jdeš až na ty karavany? No. Tak já jdu do té budovy. Dobře, se mi nějak nepovedlo. To je za moc. Ježišmarja, tady je nějaký typ. Hej! Hej! Tady nepřistál ani se mnou, to je divný. Spíš jsem vůbec neviděl nikoho přistát tady v té oblasti. Ani nedivím, taky jsem prošel 3 karavany a tady úplně hovno, se nedivím, že někdo stává. Můj medkit!